Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 43, je nadepsaná D6 a začneme prvním cvičením. Čím jiným? Vy už máte přečtené zadání, přečetli jste počítej. Počítat budeme tyhle zajímavé příklady, kde se počítá nejenom z čísly, ale vlastně i z písmenky. Pojďme si ukázat první řádek. Tak co tady je napsáno? A rovná se 9. To znamená, že v tomto řádku, všude, kde bude písmenko A, si představím devítku a budu počítat s devítkou. Takže vypočítej. A minus 6. Cože mám udělat? Ano, místo toho A tam dám devítku. Takže i hned mám příklad. 9 minus 6 a to se rovná hrozně těžký, že jo? Ne. Vy to zvládnete. 3. Jedeme dál. Vypočítej 7 plus a. Za a dosazujeme jaké číslo? Podíváme se na začátek řádku. a rovná se 9. Takže i zde 7 plus za a dosadím 9. Takže 7 plus 9 rovná se, slyším, že 16. Tak, to jsme si vysvětlili první řádek. Připomněli možná. Rozumíte? Děkuji, že ano. Kdyby ne, tak nevadí. Chvíli počkejte. Já vám dám prostor na samostatnou práci. No a až to uděláte, tak si opět puste video a porovnáme si řešení. Ano? Tak, co jsem sliboval? To řešení. Takže pojďme na to. Ještě si překontrolujeme první řádek. 3, 16, bezvadný. Takže tady to máme očkrtnuté. No a jdeme na druhý řádek. V druhém řádku B rovná se 12. Takže za B jste dosazovali 12. B plus 4, dosazeno 12 plus 4 rovná se 16. B minus 8, zase dosazují tu dvanáctku. 12. 12 minus 8 rovná se 4. Máte? Výborně. Třetí řádek. C rovná se 7. Takže dosazujeme C minus 3. 7 minus 3 rovná se 4. A teďka už zrovna si představte za to C tu sedmičku. 7 plus 7 rovná se 14, 13 minus 7 rovná se 6, 7 plus 8 rovná se 15. V dalším řádku jste za D dosazovali 13. Takže 13 plus 7 rovná se 20, 13 minus 7 rovná se 6, 13 plus 3 rovná se 16, 13 minus 4 rovná se 9. No, a v posledním řádku jste za E dosazovali osmičku. Takže já už třeba tady ani nebudu říkat, že to je 8, ale budu si představovat v duchu, že tam ta osmička je. Takže E, myslím, 8 minus 5 rovná se 3. 8 plus E, myslím, 8. 8 plus 8 rovná se 16. E. Pardon, 11 minus e, 11 minus 8. Rovná se 3, e plus 6, 8. Plus 6 rovná se 14. Tak prošli jsme celé cvičení. Rozumíte, jak se počítá vlastně v matematice z písmenky? Tak to je skvělé.